Tak, abych se vám představil, já jsem Marcel Bára, jsem tady za FIKOS, dneska to pojmeme ještě trošku populárnějš. A abych možná zmínil, co teda FIKOS je, je to zkrátka fyzikální korespondenční seminář. Pořádáme pro středoškoláky vlastně takový něco jako fyzikální olympiádu, učíte příklady, posíláte nám, my vám je opravujeme, posíláme zpátky. Jak to máte dobře, špatně, dávám vám svobody. Asi to většina z vás tady zná. Kdo ne, tak první informace se můžete podívat přímo na FIKOS.cz. Pak je na to druhá věc, až je FIKOS.cz, celomeno přednášky. Tam někteří z vás možná našli informace o tom, že tady dneska ta přednáška má probíhat, s tím, že se tam bude i nadále objevovat informace o tom, jaká přednáška bude probíhat do budoucna a jaký je její téma. Což je možná dobrý zmínit, dost lidí se k tomu nedostane. Je tam i odkaz do archivu, kde jsou videonahrávky předchozích přednášek, takže kdyby vás zajímal nějaký téma, který byl přednášen, tak si tam na to můžete kliknout a podívat se. Tak, co budeme dělat dneska, je trošku populárnější přednáška, která se má zabývat tím, proč kvantová mechanika v zásadě přišla na svět a proč ji dneska ve fyzice hodně používáme. Asi základ, který je třeba pochopit, než člověk začne pracovat s něčím, jako je kvantová mechanika, tak je vůbec pojem fyziky. Fyzika je vědní disciplína, kterou mnozí považují za popis přírody, někdo ji považuje pouze za aplikovanou matematiku, někdo zase ji považuje za něco, co s matematikou nemáš tolik společného, ale matematika v tom je nutné zlo. Těžko říct, kdo z těch lidí má pravdu. Dneska se to nedozvíme teda. A co se ale dozvíme je, že fyzika doopravdy spíš popisuje. Ona vám neříká, co v té přírodě skutečně existuje. Když se podíváte na nějaký fyzikální zákon, tak on vám nikdy neříká, že něco existuje. On vám jenom popisuje tu skutečnost, která se někde nachází. A popisuje vám i důsledky jejich chování v našem světě. To, co si fyzici mysleli na konci 19. století, byl fakt, že už pochopili, jak příroda funguje. A mysleli si, že funguje pomocí takových tří základních principů. Jeden z nich byla newtonská teorie mechaniky, která se dneska nazývá klasická mechanika. V téhleté mechanice platí takový standard, co asi znáte ze středních škol, že F rovná se M krát A. A tak podobně, že je tam nějaká poloha, nějaká rychlost, zrychlení se z toho dostává. A vlastně výsledek, co jsem měl tohle je, že dostáváte nějakou funkci, která vám popisuje, jak se v čase mění poloha té částice. Druhá z takových teorií byla elektromagnetická teorie, kterou formuloval pomocí čtyř geniálních rovnic James Clerk Maxwell. A tahle teorie se ukázala dostatečně úspěšná, protože řešila vlastně, co to je světlo, a vyřešila takzvaný Youngův experiment, který v zásadě potvrdil, ten se tady potom ukážeme, až budeme mluvit o de Broglieově hypotéze. No, další věcí, která ještě byla v roli, byla ta, nebo která hrála roli, byla ta, že když bylo spousta částic vedle sebe, tak se prostě začaly chovat nějak kolektivně. Už kdybyste chtěli popisat pomocí těch rovnic, tak byste měli vlastně třeba milion částic. Se vlastně rozumíte, že nějaký ten elementární objem, taky tam je nějakých 10 na 23. Tak to úplně není úplně efektivní nástroj, ještě 10 na 23 takovýhle rovnic. Ale ukázalo se, že čím víc těch částic dohromady je, tak tím líp se ten vesmír začne popisovat. Tohle vlastně projekt nějak formuloval člověk, který se jmenoval Boltzmann, a díky tomu se tím trošku říkal Boltzmannova statistická fyzika. Tyhle tři teorie začaly ale postupně narážet na problémy. Ty problémy si tady dneska ukážeme a spíš se teda budeme asi věnovat těm problémům té klasické mechanice a k tomu elektromagnetickému poli. Kolik lidí si tyhle ty problémy postupně začalo uvědomovat, a tak teda vlastně vznikla něco jako moderní fyzika. Tady ty obrázky vlastně zatím asi můžete ignorovat, pokud jste tam, kde se nám podívat. Začneme něčím jako opravdu snadným. Začneme tím, že máme nějakou rychlost a ta je nám definovaná jako
nějaká poloha lomeno čas. Respektive změna polohy lomeno změna času. Tahle ta rychlost, proč tu rychlost zavádím? Budeme řešit něco, že máme. Tady máme pozorovatele P a tady bude řidič auta A a řidič auta B. Tenhle ten řidič se s tím autem rozšíruje sem doprava, nějakou rychlostí V1. Tenhle ten jede proti němu nějakou rychlostí V2. Jo, kdybyste to nemohli přečíst, teda mě řekněte, občas píšu jako prase. No, a teď teda si řekneme, co to je Galileova transformace. Galileova transformace je, že pokud tady stojíme, tak vidíme auto vlastně, teď se pohybuje. A to znamená, že pro nás vlastně ono mění polohu. Když ale jsme řidič toho auta, tak vlastně jedeme a z našeho pohledu vlastně v tom autě sedíme. My se nepohybujeme, ale svět okolo nás sedí. Když se svět okolo nás pohybuje, tak ho zase můžeme poslat nějakou svůj sadou souhrnic, která nám ubíhá. Tohle z toho se řeší docela efektivně přes tohle. Takže v zásadě si řekneme, že nebo na tomto epsilon, že souřadnice v jedné soustavě, vlastně souřadnice v té druhé, minus ta rychlost krát nějaký čas. A Galileova transformace má tu krásnou vlastnost, že pokud si vezmeme část té druhé soustavě, třeba šarkovaný, tak zůstane stejný. To je v zásadě strašně významná věc, která zjednoduší spoustu fyziky až do toho 20. století, kdy ji vlastně zničila. No, takže když jsme tady teďka ten pozorovatel a chceme se podívat, jak to vypadá v této soustavě, tak to asi vezmeme nějaký předpis. Tady to tečko asi budu pořád psát jako T, protože tady v těch soustavách je úplně stejný všude, ve všech těch třech. No, a když se budeme chtít podívat, jak se pohybuje Ačko vůči Bčku, respektive řidič A vůči řidiči B, tak se na to budeme dívat z pohledu pozorovatele. Tam asi nebude nějakým způsobem problém, protože tenhle jde sem touhle rychlostí a tenhle jde sem touhle rychlostí, takže on prostě vidí součet těch rychlostí. Tam jako nedochází k ničemu, a to nedochází k ničemu za zázračnímu. No, ale když se budeme chtít podívat na tohle pozorovatele, ten bude mít souřadnici na epsilon, ten bude mít souřadnici Z. Tak dojdeme k tomu, že epsilon je teda, jsme řekli, x minus vt, pro nás teda minus 1 vt. No a potom si napíšeme, že x je z minus v2t. Tady hlensta volba znamínka, a že jednou mám x vlevo, jednou vpravo, tak to je vlastně závislá na tom, že tyhle ty směry jsou opačné. Takže ve skutečnosti bych tady měl, že z je x plus v2t, což vyjadřuje ten opačný směr té rychlosti. Takže jsem to napsal rovnou takhle, protože tady vidí, že se můžu usadit a dostanu, že y je jak z minus v1 plus v2t. Takže tady tahle ta rychlost nám vyšla, že se prostě doopravdy sčítá. To je teda jeden druh transformace. Těch transformací asi tady vidíte, že jich může být kolik si tam. Už třeba tady jsem používal souřadnici a měnil jsem ji podle času, tak existuje otázka, proč měnit i čas podle souřadnice. Takže třeba můžu plus x. To nebudeme řešit, ale budeme to řešit za chviličku. A to konkrétně, když dojdeme k něčemu, čemu se říká Lorenzova transformace. Lorenzovou transformaci možná někdo znáte, kdo už jste slyšel o speciální teorii relativity. To je právě tak, že pokud mám takovou soustavu souřadnic, to znamená třeba to projíždějícího opta, tak se mě rovná nějakým gamma krát x minus vt. Tady není nic takový rozdíl, tady jsem jenom přenásobil tohle nějakým číslem, který, jak se na chvilku ještě ukážem, má specifický význam. A to t s čárkou už ale nebude stejný t, ale bude to nějaký gamma krát t minus rychlost
Poloha lomeno C na druhou. C na druhou tady značí rychlost světla ve váku, což asi víte nějakých 3x108 metrů za sekundu přibližně. No, co je to gamma? Gamma je takový zajímavý faktor, který se říká Lorenzův, a je to 1 lomeno odmocnina z 1 minus V na druhou lomeno C na druhou. Takže je už vidět, že čas se nám mění, a to dost specifickým způsobem, který není úplně snadný. A já vám teď asi budu muset říct něco bez toho, aniž bych to dokazoval, protože to bychom tady zabili celou přednášku. Ale pokud si vezmete teda Newtonovu klasickou mechaniku, kde platí tyhle ty zákony, tak oni jsou invariantní pod tohle transformací. To znamená, že jsou invariantní. To znamená, že pokud si tenhle zákon vyjádřím v čartovaných nebo nečartovaných souřadnicích, to znamená z pohledu vědoucího auta nebo z pohledu pozorovatele, tak ta rovnice bude vypadat pořád stejně. Což, já nevím, zná tady někdo derivace třeba? Jo. Pane vás je, tak já nevím proč, ale musíte to znát, tak to máte na tom. Vy asi tušíte, že Ačko je něco, musím velikostně, něco jako druhá derivace polohy podle času. Pro ty teda, co derivace neznáte, tak si to asi znáte takhle, že tohle je změna rychlosti za změnu času a rychlost se zase ještě může napsat, že je změna té polohy podle času. Tohle je vlastně tohle, akorát tady to Dčko značí, že tohle delta je extrémně malé. No a pravidla pro to jsou docela zřejmé, a když si vlastně sem dosadíte za to x čárkou, což teda, já nevím, že jsem musel epsilon tady, no. Tak je jasný, že tady zůstane ta druhá derivace podle x a tohle, který se dvakrát deriva podle tčka vypadne, takže ten zákon zůstane stejný. Ale je tam ještě důležitý předpoklad, protože hmotnost, která je tady, se nemění, ať se pohybujete nebo ne. Což byl docela asi očekávaná věc, kterou s tím přišel. Prostě když se pohybujete, tak se vaše hmotnost nezmění. Respektive, když pozorujete, když se pohybuje, tak se hmotnost toho nezmění. No, bohužel jste ukázalo, že opravdu neměl. Tahle Lorenzova transformace se ukázala daleko realističtější, ale ještě nebudem říkat proč, ale řeknu vám tady, že budete muset věřit, že ta Maxwellova elektromagnetická teorie, který jsem tady mluvil na začátku, je zase invariantní už téhle transformace. To znamená, že ty rovnice Maxwellovy se nezmění. No ale se jako ukazuje, že máme dvě transformace souřadnic. A co s tím, jo? Tak buď to jsou jedny zákony špatně, nebo jedna transformace špatně. Se ukáže, že jo, to je jednako jedný. Newtonova fyzika je špatně. A ta Galileova transformace taky. No. Co se podíváme teď? Jo, teď to řešení teda. Jo, ještě to zpravání rychlosti. Jo, když se podíváme na ty rychlosti, tak tahle transformace, tady jsme si ukázali, že tahle rychlost se sčítá. Tady zase mi budete muset věřit, že z tahle transformace vyplývá, že rychlost, kterou bude vnímat pozorovatel P, že se vůči sebe blíží ty dvě auta, je pořád stejná a je to V1 plus V2. Když se ale bude řidič A dívat, jak rychle se k němu řidič B, tak už ta transformace bude vypadat jinak. Představme si, že tyhle ty dvě rychlosti jsou stejné, jak se rychle proti sobě řídí, tak to označíme 2V. Když to bude, napíšu, jak se to Galileova transformace, tam tu Lorenzovu transformaci, tak ta rychlost už nebude 2V, ale to je 2V, lomeno nějaký faktor, a ten faktor bude 1 plus V na druhou lomeno C na druhou. Což, jelikož V na druhou je kladné číslo, C na druhou je kladné číslo, tak tohle je větší než 1. To znamená, že celý tohle to
je menší než 2V. A tak nebych tady teda napsal, nebo rovno, protože může být 0, protože to platí stejně. No, takže tady je složitá, že už máme prostě problém. Máme dvě transformace a dostáváme dva různý výsledky pro to, co se děje. Ale v reálu se samozřejmě může být jenom jedna věc. No tak s tímhletím přišel Albert Einstein v roce 1905 řešením tohohle problému, protože se rozhodl, že bude věřit víc Maxwellovi než Newtonovi. Obecně vlastně Einstein vyvrátil to z toho, co Newton řekl. Když teda jenom samozřejmě nějakým přiblížením. Tyhle ty vzorce se dnes používají a to z toho důvodu, že pro nízké rychlosti pořád platí. Tenhle ten faktor je vlastně, když si uvědomíte, že tady je 3×10⁸, to celý na druhou, tak pro běžné rychlosti v našem světě je tohle vždycky jedna, prakticky skoro jedna. No. Ukázalo se, že, nebo teda Albert Einstein navrhl, že při té Lorentzově transformaci se dá přeformulovat ta Newtonova mechanika do podoby, kdy už nebude dělat problém, ale bude přesně vycházet tohle věc. Takže on vlastně řekl, že platí tahle transformace a ty se určitě musel ukázat pár dalších věcí. Ale co je docela pěkná důležitá věc je, že ta ekvivalence, nebo respektive, že tahle transformace platí ve vesmíru právě tady, když rychlost světla je konečná. To znamená, že tohle C není nekonečná, což byla jeden z Newtonových předpokladů. Takže to byl takový první vlastně problém fyziky. Druhá docela velká část fyziky se jmenuje astrofyzika, kde se může to smazat. Jo. Já tady jako jen tak šmážu, protože ta přednáška by jako tak spíš populárního rázu. Když potom vlastně, to jsem asi zapomněl zmínit, ty materiály, které já ti přednáším, tak trošku podrobnější verze se budou dát najít na tom webu, na těch stránkách, které jsou tady zmíněny. No, každopádně astrofyzika byla věc, kterou se zabývali už staří Řekové. A to znamená, že lidstvo mělo spoustu času prozkoumat, co se na obloze děje. Jedna z věcí byla, přišel Giordano Bruno s tím souborem pozorování vesmíru a spojil se s geniálním matematikem Johannesem Keplerem. Když se na to, že které Slunce, tak planety vlastně obíhají o Slunce kružovatečka. Konkrétně elipsa. Tohle teda není elipsa, ale tolik nedokážu. Tohle je ohnisko té elipsy, což asi kdo nevíte, je ohnisko tady. Tady jsou nějaký čáry. Vlastně platí, že bude na té elipse, musí mít vždycky stejnou vzdálenost, nebo stejný součet vzdálenost od tohle ohniska a od tohle ohniska. No, tohle je pěkná věc a dokonce platí, ale ukázalo se, že pro Merkur nastává menší problém. Bylo Slunce. Stalo se to, že tahle ta hlavní osa Merkuru se začala natáčet celou dobu. Zkrátka se natáčí. No a ten Merkur, když obíhá, tak má prostě takovouhle tendenci. Ta elipsa zkrátka není úplně tak elipsa. Taková demonstracující animace, to který obrázek ničený teda. Tohle to asi nemá úplně smysl vysvětlovat, jak přesně se vysvětlilo, ale jedna z věcí, kterou uvažovali fyzici na konci toho 19. století, byla precese zemské osy. To znamená, že když máte zemskou osu, což může být třeba tohle, nebo demonstrovat tenhle kus křídy, tak ta země se okolo něj takhle otáčí. A ještě tahle ta osa se otáčí v rámci něčeho takhle. V rámci sluneční soustavy. To znamená, že náš pohled na ten vesmír je ještě trošku zkreslený. Není to tak, že bychom jenom obíhali okolo Slunce, není to, že se jenom dotujeme, ale ještě dotujeme dost silně zvláštním způsobem. Ale tohle se to nedokázalo vysvětlit dostatečně přesně. Další věc, která se teda započítala, to zploštění Slunce. Že Slunce není prostě koule, ale že díky tomu, že v ní dochází ke spoustě zajímavých procesů, které teda mám začínat zmiňovat. Takže to
by byla samozřejmě další přednášku, tak se slunce trošku sploští. Ani tohle se to nevysvětlilo. Pořád tam bylo to stále, že měží osobnost pomalý. Takže tohle byl další to experimentální problém klasické fyziky. Jeho řešení přines někdy kolem roku 1915-16 Albert Einstein s tím rokem, ale dneska se tomu říká obecná teorie relativity, což pokud někdo vám něco víte, tak víte, proč ji nebudu zmiňovat. Jo. Kdo to teda nevíte, tak je to proto, že ta teorie je šíleně složitá. No. A abych demonstroval, jak moc je složitá, tak až do roku 1920 ji rozuměli asi tři lidi, jeden z nich byl Einstein. Druhý člověk byl člověk, který dokázal, a třetí člověk byl ten, který Einsteinovi pomohl matematickým formalismem k tomu. No. Teď se dostaneme už asi k zajímavějším problémům, který budeme dneska i vysvětlovat. A jedním je záření absolutně černého tělesa. Experimentálně se ukázalo, že libovolné těleso ve vesmíru vyzařuje nějakou energii. Což není úplně jednoduché si uvědomit. Když si vezmu tady tohle, tak i tohle teď aktuálně na vás vyzařuje nějakou elektromagnetickou energii. Energie samozřejmě minimální, zřejmě tam nedojde. Ale důležitý je, že ji vážně vyzařuje. A popsat něco takového matematicky není vůbec triviální záležitost. A tak se fyzici rozhodli, že to nebudou popisovat takhle, ale popíšou to daleko jednodušeji. Bohužel ani to nedokázali teda. Nicméně, můžeme si představit těleso, který je takzvaný absolutně černý. To znamená, že pokud má nulovou teplotu, tak ho vůbec neuvidíte. Normální těleso, který třeba je černý, vidíte. A vidíte ho i s odleskem. Ten odlesk je právě to, co odlišuje ten hrnek od toho absolutně černého tělesa. Absolutně černý těleso je skutečně těleso, který neodrazí ani kousek energie, která na něj dopadne. Dopadne tam světlo a ten hrnek by ho kompletně celý pohltil. Takže byste tady vlastně ve skutečnosti viděli jenom takhle ten bílý kroužek, jenom to teda vidíte. A jinak okolo by pak byla čistě černá. No a pro takovouhle situaci se zdálo, že by statistická fyzika mohla najít, řešení. To řešení ale nenašla. Našla něco, co prostě neodpovídalo experimentálním pozorováním, a to bylo to, že pokud jste šli s tou teplotou do nuly, tak to těleso pořád zářilo. A dokonce zářilo nekonečně extrémně moc. Což byl samozřejmě problém, že nic takového se nepozoruje. No a tak musel přijít až Max Planck. Nebo Planck, jak nevím, jak to... Planck. Takže přišel Max Planck. Což je důležitý jméno, tam to píšu správně. A ten přišel v roce 1900 s myšlenkou, že to světlo, které se uvolňuje z toho absolutně černého tělesa, nemůže opouštět to černé těleso libovolně. To znamená, že se musí kvantovat, musí prostě existovat nějaká určitá malinká zákulička energie, která se vždycky může odloupnout do toho tělesa, ale nemůže se stát, že by se odloupl třeba kulička půl. Zatím to znamená, že energie, která se může odloupnout, má takovýhle tvar, kdy tohle je vlnová frekvence, což asi, nevím, jestli to dobře znát, asi frekvence světla. Nějak to bude znát spíš takovýmhle tvaru. Tohle je typická frekvence světla, že jo? Tohle je ta frekvence přinásobená 2π. A tohle je něco nového. A to je to, co právě Planck zavedl. Dneska se tomuhle říká Planckova konstanta. Tomuhle taky. A spíš občas tomu říká redukovaná Planckova konstanta. Takže tohle je minimum nějaký energie, který se může odloupnout. Tahle Planckova konstanta je ale přibližně nějakých 10⁻³, což je žádná celá, tak je tam 34 nul a pak je tam nějaký číslo asi 6. Takže to je fakt malá energie. No,
A tohle z toho už ale dalo najednou tenhle ten výsledek. Což vypadá zajímavě. Tady teda jsou ty grafy tři různý teploty. Kdybychom se tady s tou teplotou chtěli dostat do nuly, tak je to identicky tahleta přímka. To znamená, že černý těleso nebude nic vyzařovat. A jak tenhle ten graf funguje? Tohle je to lambda, je vlnová délka toho světla, co znáte. Světlo má nějaký 2480 nanometrů. A tohle je to je míra, kolik toho světla tu takovou vlnovou dílku to vyzařuje. Takže když si třeba vezmu tady interval lambda 1 až lambda 2 a budu počítat tady tohle, co mám nejblíž, tak množství světla, který to vyzáří, je obsah té hnutí plošky. Což asi není úplně jako jednoduchý pochopit na první jako pohled proč, ale opravdu to tak je. A ukázalo se, že to prostě řeší problém vyzařování absolutně černého tělesa. Za to tehdy byl plán strašně oslavovaný. No a tenhle ten graf se stal v zásadě jednou ze strašně skvělých věcí. Druhá věc, která se k tomuhle týká, je tahle ta čárkovaná čára. Si můžete všimnout, že pro každou teplotu existuje nějaký maximum té funkce, prostě nějaká vlnová dílka, kterou to vyzařuje nejvíc pro danou teplotu to tělesa. Jak pro danou teplotu najít tohle 100? O tom se říká posunovací zákon, kdy tady to lambda max. Jakým si způsobem měrný 1 lomeno T. Což je taky, že jo, asi zajímavá věc, protože tohle to říct obecně pro cokoliv, když si uvědomíte, že to těleso stačí, aby bylo absolutně černý, může být z jakéhokoliv materiálu, může mít jakoukoliv vodivost. Tak říct to v závislosti jen na teplotě je dost geniální věc. No a když si sem dosadíte nějakou teplotu, tak třeba pro slunce tohle to vychází slunce má na povrchu nějakých 6000 kelvinů, tak tady to vyjde 500 nanometrů. 500 nanometrů se zdá jako hezký výsledek a možná víte, že to je žlutý světlo. A taky možná víte, že lidský oko je nejcitlivější na žlutý světlo. A to je přesně z toho důvodu, že slunce nám tohleto světlo vyzařuje. A jako lidi jsme se na něj prostě zvykli a z toho důvodu máme prostě nejcitlivější vnímání na tuhle úroveň. Další možnost pro člověka. A tady, prosím, budu psát ty čísla. Tady pro tohle z toho vychází, že je to tepelné záření. Tepelné záření asi víte sami, že prostě člověk vyzařuje teplo, že jo. Ale zase nachází se otázka, když člověk se pohybuje ve stejných teplotách, jako třeba tady tohle, nebo tady na tom ten hrnek, ten černý, tak proč i ten hrnek nevyzařuje na rozdíl od člověka? On ve skutečnosti vyzařuje. A odpovědí na otázku, proč u člověka je to poznat a u hrnku ne, je termodynamická rovnováha, která nám vlastně říká, že když máme dvě tělesa, které jsou v bezprostředním styku, tak jejich teplota se musí vyrovnat. Za samozřejmě speciální podmínky. No a tadyhle, toho hrnku, prostě odplouvá nějaký tepelný vlnění. Ale okamžitě se z druhé strany toho hrnku dorovnává ta teplota tím, že on musí mít z toho okolí. U člověka je to jinak, protože člověk je vlastně zdroj energie. Se vlastně vezmete, každé buňce vašeho těla prochází, nebo každá buňka vašeho těla prochází buněčným dýcháním. A to je exotermní reakce, vlastně z kyslíku a z nějakých těch cukrů dostáváte oxid uhličitý, vodu a teplo. Takže to je důvod, proč člověk vyzařuje, protože tepla má pořád dost, a když ho přijímá do kolí zpátky, tak on se vlastně to vyrábí. Mně už strašně často to nejde. Já se taky dole se vyjádřit nějakým zákonem. No nicméně, to byl teda Planckův vyzařovací zákon. Jo, stojíte někdo o to vědět, jak ten Planckův vyzařovací zákon vypadá, jako v rovnici. Rovnou říkám, že je docela jako divná. Já vím, že si to vypadá. A jen napíšu.
Tady vlastně vidíte tu vlnovou frekvenci, kterou to zažuje, což jedna věc, kterou zkoumáme, a druhá je teplota. Na který to tělo stojí. Tohle je ta Planckova konstanta, rychlost světla. A tady to káčko je Boltzmannova statistika. Prostě Boltzmannova konstanta, která se vlastně není prostě nějaký faktor, aby nám zvěděli hezky. Tak, teď asi ještě slučí toto řešit atomy. Protože je ještě nějaký kvantovce, která bude ještě tohle řešit daleko snáš. Daleko líp. Tak se podíváme na to, jak vypadaly atomy. Protože, co jsem se díval, tak docela často se ty atomy někde objevují, je dobrý to znát. Ale to se není asi žádná jiná přednáška není, takže tady zmíním. Asi standardně každý ví, že první zmínka o tom, jak padla ve starém Řecku. A každý se učí o tom, že Demokritos už tehdy jako pokládal, že hmota se skládá z nějakých malinkých částiček, které jsou vůči sobě jako zakomponovány nějakýma háčkama. Samozřejmě asi musíme říct, že Demokritos o tom neměl absolutně šajnu. A že prostě jenom typoval a filozofoval. První známky o atomech přišly až s pokusama, který změřili náboj a tak podobně. Zmíním ten Thomsonův model atomu. To se docela hodně znát. To je nějaká takováhle věc, říká se tomu pudinkový model. Už asi všichni znáte, to neznáte. Tak jde o to, že to je prostě nějaká tekutina, které jsou něco jako rozinky, protože jsem říkal pudink. No a tenhle ten model vlastně vůbec nic nevysvětloval. Byla to jenom první myšlenka o tom, jak by vlastně ta struktura té hmoty mohla vypadat. A ukázalo se, že je špatně. Potom, co Rutherford přišel se svým krásným experimentem, že vzal alfa částice, což jsou jádra hélia. A nechal mi rozstřelovat nějaký atom. Co jsem čekal je, že tady bude mít snímko a tady chytal, kolik atomů projde. Nebo kolik těch alfa částic projde, pardon. Nemělo projít nic, že jo, protože všechny měly skončit tady a to se to nějak odrazu. Problém byl, že prošly skoro všechny. Jaký takovýmhle. Takovýmhle způsobem prošly. No a jak se to dalo vysvětlit bylo, tady jsou prostě, tady je prostě spousta takovýchhle částeček. A v zásadě na nich se akorát pomocí elektromagnetického náboje, protože tohle má náboj, kladnej, protože to je jádro helia bez, to znamená atom helia bez dvou elektronů, to znamená to jsou vlastně dva protony, to znamená, že má kladný náboj velikosti 2E. No, takže když tohle tady nebylo, tak samozřejmě z toho odchylovalo. Ta myšlenka, která teda Rutherforda napadla, byla, že ta hmota, který se skládáme my a všechno ostatní, je ve skutečnosti diskrétní. To znamená, že to není něco takového, ale že vlastně celá ta hmota je tvořená skoro ničím. Že tady mám nějakou částici, tady mám částici. A když se na to podíváte, tak tady prostě v takovéhle oblasti hmoty je 6 částic a skoro všechno je to prázdné. Skoro tady vůbec nikde nic není. No tenhle ten model ale vysvětlil geniálně tohle, takže se začal brát potaz a rovnou se začal řešit, jak teda ty elektrony v těch jak ty elektrony se u toho jádra udrží. No, to se ukázalo něco jako, nebo začal jako planetární model. Co teda řekl, že tady je jádro. A tady v okružnicích, jsou teda, nebo v paralepsách, vždycky okružnicích, obíhají atomy. Tohle jádro, tohle jsou elektrony. Tady jsou všechny protony nahromadiny uprostřed jedného bodu. Kdybyste se byli nějaký průměrný atom, tak vidíte, že tahle vzdálenost je 10 na 10 metrů. A
tahle ta vzdálenost, která se tam měl z 15 metrů, takže je to fakt jako velký rozdíl. Přirovnává se to k tomu fotbalovému hřišti, jestli jste to někdy slyšeli, že atomový, může atom jako o velikosti, celkově atom má velikost fotbalového hřiště, ale jeho jádro je jako míč, který je na tom hřišti velký ve srovnání s tím. Taky jsem někde slyšel, že kdyby se jádro atomu zvětšilo na velikost dnešní Země, tak ten jeho obal byl v poměru k tomu snad pozorovatelný vesmír, ale proč ten to nemám, takže já tu informaci neručím. No, ale tenhle ten model zase narazil na problém. Narazil na ten problém, že elektron je nabitá částice. A nabitá částice se nechová jako planeta v planetárním systému, ale chová se trošku jinak. A to tak, že vyzařuje energii. To klasická planeta nedělá, ale když to udělá elektron, tak by se mělo stát to, že on bude se neustále přibližovat k tomu jádru, až se do něj zhroutí. Vlastně ta myšlenka je, že proton má kladný náboj, elektron má záporný náboj, takže oni dva se přitahují vzájemně. Takže to, co by ten elektron měl udržet vlastně na té orbitě, je ta jeho odstředivá rychlost. Že? To znamená tím, čím musí mít nějakou specifickou rychlost, kterou se pohybuje. Jenomže když bude vyzařovat energii, tak ta jeho rychlost se bude zmenšovat. No, protože na ně působí síla, že? Když vyzařuje energii. A tím pádem by se asi během jedné vteřiny veškerá hmota se nevesmíru zhroutila a nic neby neexistovalo. Tak přišel Bohr, Niels Bohr, další z geniálních fyziků, další z nositelů Nobelových cen. A ten teda přišel na to, že tenhle model může platit, pokud existují specifické vzdálenosti elektronů od toho jádra. Že ty elektrony nemůžou obíhat kdekoliv, ale ve specifických vzdálenostech. Ty specifické vzdálenosti definoval se pomocí Planckovy konstanty, a na chvilku se zdálo, že ten model je správný. No, nezdálo se to ale dlouho, protože když to spočetli pro vodík, tak dostali dobrý výsledek. Když už rozpočetli pro helium, tak zjistili, že ta teorie nesedí a všechno je špatně. No a dneska si vlastně ukážeme, jak to teda je doopravdy. Ale na to, aby jsme to ukázali, tak budeme muset zavést kvantovku. A to už není triviální operace. Takže teď začne něco, co už bude trochu méně populární, než jak jsem to teď mluvil, a přesto to ale nebude až natolik odborný, aby to bylo nesrozumitelné. První z věcí, která teda přišla na začátku 20. století, byl Planckův vyzařovací zákon. Ten správně učil, čemu se říká primitivní kvantová mechanika. Primitivní kvantová mechanika je vlastně způsobená tím, že jediné, co se třeba kvantuje, jsou kvantuje a řeší se nějaký formalismus matematický. Einstein ještě vysvětlil pomocí těch pomocí těchto energií vysvětlil něco, čemu se říká fotoelektrický jev. Fotoelektrický jev jsme rozdělili na vnitřní a vnější. Znamenalo to, že když máte atom, tady okolo běží elektron, okolo toho jádra, tak mi se může přiletět nějaká energie ve formě světla. Pokud je ta energie dostatečně velká, tak ona ji vlastně předá k tomu elektronu, jako by do ní narazí, že jo? Tenhle elektron prostě odběhne nikam úplně pryč. To znamená, že tenhle ten atom zionizuje. Tady prostě mu najednou začne chybět atom a stane se s něj anion. To je vlastně kation. No. Tak ještě vnitřní fotoelektrické, tam se dneska používá třeba fotodioda, kdy se ten elektron nedostane dostatečnou energii, aby opustil ten atom, a dostane dostatečnou energii na to, aby se trošku jako zvedl v tom okruhu na nějakou větší hladinu. Jako vlastně delší oběžnou dráhu. No a tady už ho strhne potom proud elektronů, které jsou nějaký vodíči. Čo? Takže takhle třeba fungují fotodiody, kde vlastně posvítíte a najednou z nevodivého materiálu se stane vodič. Tak tomuhle se říkal primitivní kvantová mechanika.
A potom ale přišel de Broglie s jeho krásným experimentem, nebo respektive s hypotézou, která se později potvrdila. Tak, Youngův experiment už dokázal v 19. století, že světlo se chová jako částice i jako vlna. To bylo důležité, protože díky tomu vznikl ten Maxwellův elektromagnetický popis světla. De Broglie ho napadlo, když se teda foton chová jako částice a jako světlo, samozřejmě v každém případě jako jinak, jak se mu zlíbí, když by to nemohl udělat třeba elektron, nebo proton, nebo neutron, nebo třeba celý atom. Tak prostě se udělalo to, že se vzala dvojštěrbina a nechali se vysílat elektron. No a když ten zdroj elektronů byl prostě tady, asi nějaká pesočka. Když takhle se sem prostě šířila smršť elektronů, tak co by člověk čekal? Člověk by čekal, že ty elektrony se tady tak nějak rozprsknou, podle nějakých jejich stupních rychlostí a tady taky. Takže by čekal, že když tady bude mít nějaký senzor, tak tady naměří nic nikde, a tady naměří prostě pár věcí, které narazily do toho senzoru a tady taky. Ukázalo se, že to tak není. Ukázalo se, že se i při tomhle experimentu i normální částice chovají jako vlny. To znamená, že když tady běžela nějaká takováhle vlna směrem, tak tady od toho se začala takhle zbíhat a tady od toho taky. Na místech, kde se takhle křížila, tady na tomhle, vznikaly maximálně. Ve skutečnosti se pozorovalo, tady bylo něco, tady bylo trochu víc, tady v tom středu to bylo extrémně moc. Tady potom vlastně bylo pár, tady taky. Kdybychom si nakreslili graf rozložení toho, co ten detektor zaznamenal, a tady budeme mít ten střed, tenhle ten, tak čekali bychom něco takového, ale ukázalo se, že to tak není. Ukázalo se, že kolo toho středu to vypadá takhle. No a tohle už byla konečná pro klasickou fyziku, protože částice, která udělá tohle, nemůže být částice. Popisovat nějakým základem rovná se m krát a, v tomto případě absolutně nemá smysl. A vysvětlit vlastně tohle pomocí nějakých Newtonových rovnic je absolutně zbytečný. Zbytečný v tom smyslu, že to prostě nemá se. Aspoň ne jakýkoliv, který by byl pozorován v přírodě. No a tak musíme začít s něčím složitějším. Tím něčím složitějším se zabývá právě moderní kvantová mechanika, no ta moderní, taky stará 100 let. Jo. No, ale stejně se ještě připomeneme tu klasiku. Klasice jsme tady měli ten vzorec F rovná se mkrát a říkali jsme, že dostaneme trajektorii, co by vůbec nějakého bodu. A ten bod se šíří nějak takhle. To znamená, že když tady budu mít čas, tady budu mít polohu, tak on může třeba dělat tohle. Tady se rozhodne, že bychom nechce nahodovat. A tohle byla trajektorie, která opisuje pouze jeden jediný bod v celém vesmíru. A vlastně vůbec bychom nepotřebovali nic jiného na to, aby jsme byli schopni pracovat. Nepotřebujeme vědět, jak se na Slunci dochází k erupcím, prostě tohle bude platit. V kvantové mechanice už ne. V kvantové mechanice zabereme něco takového. Kdo nezná to tohle písmeno psí? A říká se tomu vlnová funkce. Vlnová funkce je něco, čemu zadáte x. X a ono vám to přiřadí nějaký číslo. To číslo je komplexní. Máte komplexní čísla, nebo mám dělat reálně? Tak kde je pro komplexní? Asi kde je pro reálný? Tak je vás zase pro reálný. Tady jdeme tomu, že bude dvěka. A tady bude třeba e na minus x. Přiřadíme to nějaké číslo, ale to je vlastně tohle story, jak řečeno. Tak
budu mít rádi hodně. No, tohle je funkce, která ale popisuje kompletně celý vesmír, protože toto x si můžeme dosadit vlastně souřadnici každou v celém vesmíru. Tahle funkce musí být definovaná všude. To znamená, že tuhle hodnotu musíte dostat všude, kde chcete počítat, protože tahle funkce má svůj speciální význam. A ten, dejme tomu, napíšeme takhle. Tohle absolutní hodnota, to znáte. Až tuhle funkce napíšu do absolutní hodnoty a dám ji na druhou, tak mě udává pravděpodobnost nalezení částice. To znamená, že já už částice nevím, kde přesně kde se přesně nachází v daném čase, ale vím, že pro jeden specifický čas, tak jsem to teďka neočkoval, jsme v nějakým původním čase, vůbec se nezajímáme o to, jak se ten systém vyvíjí, jako tamhle ještě. Ale dejme tomu, že budu mít příměru, která má souřadnici. A tahle ta funkce vypadá nějak takhle. Tak tam mě udává pravděpodobnost, třeba vezmu A až B, tak pravděpodobnost, že tu částici najdu mezi A a B, mě udá obsah tohohle. No a kdo teda už znáte něco z třeba čtvrťáku nebo tak, tak víte, že tenhle ten obsah se spočtuje jako nějaký integrál od A do B z té funkce. No, což asi už vidíte, že vlastně jsem začal se základem a už tady použijem takovýhle zhrudy, jo, takže to bude, může být vůbec pěkné. No, takže to je hlavná funkce. Ona se znamená, že v čase vyvíjet a to, jak se bude vyvíjet, se potom za chvilku ukážeme. Když jsme teda zavedli nějakou pravděpodobnost, jo, komu se tohle z vás nelíbí, tak se dívejte na ten obsah. Když jsme si zavedli pravděpodobnost, že částici najdu, ale já chci ještě měřit velečně, já chci vědět, kde je částice, ale já chci třeba vědět, dejme tomu, jak rychle se pohybuje, nebo chci vidět, jaký má náboj. Chci prostě nevím něco měřit. No a takovéhle věc už tahle věc už žaduje menší. Takže budu veličinu A a veličinu B. Každá měření těch dvou veličin mě ovlivní, jak tohle vypadá. Dejme tomu, že já budu mít veličinu, budu mít funkci phi, která bude vypadat nějakým takovým způsobem. A já změřím veličinu A a mně se klidně může stát, že po tom měření veličiny A už to phi bude vypadat jinak. No tak, to je zvláštní, že jo? Ale není na tom až nic tak rozumět, když se prostě nevěšel můžem, co to znamená. Znamená, že potom třeba změřím nějakou její hodnotu, tyhle veličiny, tak budu mít úplně jinou pravděpodobnost toho, kde se ta částice nalézá. No a tahle ta funkce mě může tu volevou funkci měnit taky, respektive funkce měření veličiny B. Pokud tyhle ty dvě veličiny budou tu volovou funkci měnit stejným způsobem, to znamená, že mě změní na stejnou, tak já ty veličiny nazvu kompatibilní. To znamená, že já můžu nejdřív měnit veličinu A, potom změřím veličinu B. Pak udělám ten stejný experiment na stejné původní částici a nejdřív změřím veličinu B a až potom teprve veličinu A. No a pokud měním tu volovou funkci stejně, tak dostanu stejný výsledek, dostanu stejný hodnoty. Tak to asi nikdo nečekal, že by to bylo jinak. Problém bude, když ty dvě veličiny budou to vlnovou funkci měnit jinak. Takovým pro mě, takovým veličinám si říká nekompatibilní. No a už to znamená, že pokud změřím jednu veličinu a potom druhou a potom to udělám opačně, tak dostanu jiný výsledek. Čemu takovým se říká relace nemlčitosti? Což je, skoro bych řekl, znásilňovaný pojem ve fyzice. Ale jedny z nejslavnějších takových relací nemlčitosti jsou Heisenbergovy, které už asi slyšel každý, když je málo kdo.
Vydal jsem do těchosti zdraje na takovýhle způsobem. A co to znamená? Znamená to, že když měřím, tak tohle je poloha, když se poloha a P je hybnost. Hybnost je, že nějaká hmotnost, kterou, nějaká rychlost, kterou už následujeme hmotností. Jo, rozumím. No, co to teda znamená? Tohle je odchylka od toho, co já budu měřit. Totiž, když něco budu měřit, tak já nikdy nenaměřím přesnou hodnotu toho, ale naměřím nějaký interval. Stejně tak, když budu měřit rychlost, respektive hybnost, tak vždycky naměřím nějaký určitý spektrum. Teda spektrum, prostě nějaký interval hodnot. A tohle mi říká, že nikdy nemůžu změřit přesně polohu i rychlost i částice na jedno. Protože kdybych s tímhle šel do nuly, to znamená, že změřím polohu naprosto přesně, tak ale tohle musí jít do nekonečna, že jo? Protože to vždycky musí být větší než nějaká konstanta. Stejně tak obráceně, kdybych chtěl přesně změřit hybnost, tak nemám šanci změřit polohu. Což je teda novinka, to v Newtonově fyzice nebylo. Jenom v teorii měření potom, že jo, protože nejsou dostatečně přesné přístroje. Ale tohle to už je samotná fyzikální teorie, která to říká. Ty přístroje jsou ještě další na standard. No a díky takovýmhle relacím neurčitosti dneska máme docela i problémy, bych řekl. No, nicméně, už jsme tady měli vlnovou funkci, co by alternativní trajektorii částice. K bodu, kde se částice nalízá v jednom čase. Když jsme si tady řekli něco o tom, jak se měří veličiny, a teď se podíváme na to, jak se systém vyvíjí. Systém v klasické mechanice se vyvíjí takovou rovnicí. Už jsme tady měli, a třeba když jsme v elektromagnetickém poli, tak to můžeme napsat jako nějaký náboj, krát elektrický pole, plus rychlost částice, magnetický pole. Tohle z toho je zajímavá rovnice pro neúplně snadné části tohohle pole, není celkově snadná, ale pořád je to řešení jednoho bodu v nějakém čase. Tahle stav, nová funkce, se v čase taky mění, ale mění se několika způsoby. Už jsme si řekli, že když měřím nějakou veličinu, tak se ta funkce změní. No, když budeme za chvilku řešit Schrödingerovu kočku, tak si řekneme i jak. Teď se zaměříme zase na nějakou obdobu téhleté rovnice. Tahle ta rovnice už je trošku zkomplikovanější. Vypadá takovýmhle způsobem. To je tu časovou závislost. Tak a to v tuhle chvíli je si pro všechny záhada, že? Nicméně tohle je zase jedna z našich rovnice století. A říká si, že Schrödingerova rovnice. Tak co znamená? To je těžké. Ale v tomhletom háčku s takovouhle střížkou, tak tomu háčku se říká Hamiltonián a on nám popisuje rozložení energie v prostoru. Dejme tomu, že částice má nějakou kinetickou část, kinetickou energii, tak já si všichni víte, že energie nějaké částice se skládá z kinetické energie plus z potenciální energie. Jo. To by asi mohlo být znát, ne? No a já teď budu tak trošku šaman, protože si napíšu, že se rovná H. A to je tohle z toho háčka tady. Je tam teda všetko jako menší rozdíl, ale jsem se tam nebudu. No a tohle z toho je zase změna. Tady ty znaky, to se možná neznají ani to, co jsme si tady vlastně předtím, ale je to zase nějaká změna psí za změnu času, pokud to delta je hodně malý. Tohle z toho určuje, jak se v čase vyvíjí ta funkce. To znamená, že pokud mám nějakou funkci, vlnovou funkci, v čase to je nula na počátku, tak během toho, co se s ní jako nebudu nějakým způsobem, co si nebudu manipulovat, co nebudu měřit žádné veličiny, tak ona se podle téhle rovnice bude vyvíjet
Stejně jako se vyvíjela trajektorie téhle částice tak. No, takže tuhle rovnici řešit nebude. To se budu řešit jako nedá obecně. Myslím. No a teď se podíváme na tu kočku. Jinak jsou k tomu nějaký dotazy zatím? To B jsou čárku, je to krás nebo nějaký vztah k tým Bčkům? Bčko? Jo, tohle z toho? No. To je vektorový součin. Jo? Jste nám tušili, tak mám dva vektory. A a B. Tak je vektorový součin. Vektor, který je kolmej na obě dvě, oba dva ty vektory. A jeho velikost je rovná obsahu tohohle. Takže řečeno, tohle je vlastně kolmý na směr rychlosti a asi magnetický opak. Takže to musí být kolmý na obě dvě vysvětky. Jo, jinak ještě nějaký dotaz? Na vlnový funkce Schrödingerovy rovnice a tak? Dobře. Tak já budu, že to chápete. No. A byl jsem ho pořád. Teď se vrhneme na Schrödingerovu kočku. Což mezi náma hrozný chudák. Tak, ale začneme ještě něčím tmašit. Budu se pokládat, že asi tušíte, že tohle by měly být osy kolmí na sebe. A v nich se může vyjádřit nějaký vektor. Jaký vektor V? Tenhle ten vektor V si můžu napsat jako nějakou dvojici čísla. Bude to Vx a Vy. Tohle z toho dvojici čísel ještě můžu součtem rozdělit na další dvě dvojice. Vx 0 plus 0 Vy. Tak ale tohle z toho jsou zase nějaké dvě dvojice a jsou to nějaké čísla, takže já se to prostě označím jako dva vektory. Plus Vy. No a ještě se můžu udělat to, že tady tohle číslo vytknu předem. No a dostanu z toho Vx krát nějaký 1, 0 plus Vy krát nějaký 0, 1. No asi tušíte, že tohle jsem udělal obecně. Takže tohle tady může být libovolný dvě čísla a vždycky dojdou k nějakému takovémhle výrazu. No a to znamená, že tyhle z ty dva vektory si můžu označit nějak speciálně, protože se k ním dostanu úplně vždycky. Tohle si označím jako Ex, tohle si označím jako Ey. No a jak se říká, tomuhle zápisu je, že vektor V, libovolný vektor V, je lineární kombinací vektorů Ex a Ey. Protože já je sčítám a každý násobí nějakým reálným číslem. No. Teďka, tomuhle budu říkat základní vektor, nebo bázový vektor. A proč to celý říkám? Tohle je docela triviální, ale to je jako jednoduchá, že jo. Ty velmi funkce, které jsme se bavili, fungují úplně stejně. Akorát ten prostor není nějaká takováhle kartelská souřadnic, není to prostě x krát y, ale je to nějaký složitější prostor. Ale to mě nebrání, abych napsal. Ta funkce phi x, tohle. Jo, tohle, my jsme s tím setkali, tak už dvě písmena, jste asi zvyklí na jedno. To znamená, že ta funkce může záviset tak na x, tak na t. Jo, já dám příklad, to bude to jasný. Jo. Tak, co s tohle s tou funkcí? Tahle ta funkce se může napsat jako nějaký koeficient A1
14 1 plus A2 C2. A vidíte, že to je dost podobný, že? Mám tady nějaké čísla A1 A2, které odpovídají ve x, y, y. A mám tady nějaký C1 C2, který odpovídají nějakým základním typům x, y. To znamená, že já jsem našel základní Fibonacciovy funkce. To se taky jinak může říkat stav, základní stav, vlastně. I když nejprve základní stav se ještě tím. No ale co je důležité je, že třeba pro tu kočku, naší krásnou, máme základní stav živá a mrtvá. No ani nikoho asi nepřekvapí, že jsem si to můžu napsat A1 plus A2. A to je můj celkový stav kočky. Tak a jak ten Schrödingerův myšlenkový experiment vypadá? Mám kočku, kterou mám v ruce, nebo nikdy kde není vidím. Vidím zkrátka, že je živá. To je důležité. No, takže na začátku prostě je kočka rovnaký živá. Teda psí kočka rovnaký živá. Teďka jenom do krabice a nevidím na ní, že jo. No tak, co se, s kočkou se může něco dít. Ono se s ním taky něco děje. Takže jsme řekli, že bez toho, když jsme několik zasahovali, se stav není podle téhle Schrödingerovy rovnice. To znamená, že najednou tyhle ty konstanty se začnou měnit. Podle nějakého vztahu, který tam byl zadaný, nevíme tomu. Zadáme si háčko a tak. To velký. No ale najednou se může stát, že tyhle konstanty budou obě nenulový. To znamená, kočka bude najednou jak živá, tak mrtvá. Tohle se docela často mělně interpretuje tak, že já na kočku nevidím, ale nemůžu říct, jestli je živá nebo mrtvá. Je všechno je to jenom o tom, že já nic nejsem schopen říct. To není pravda, ta kočka je fakt živá i mrtvá najednou. No ale když otevřu krabici, tak bych měl zjistit, že jo, jestli je živá nebo mrtvá, to už asi nebude. No a tady v tom se říká kolaps vlnové funkce. Když něco změříte, když se na něco podíváte, tak se veškeré tyhle ty stavy, které jsou v takovéhle kombinací, převedou na jednotlivý tyhle ty stavy. To znamená, že když pokud se podívám, tak bude buď živá, nebo bude mrtvá, ale nebude oba najednou. Ale do té doby byla. Takže v řeči těchto těch vektorů, tyhle ty koeficienty se mění v průběhu, ale jakmile se podívám, tak vždycky všechny jsou nulový, jenom jeden je jednotkový. Tady v našem případě máme dva, takže jeden je nulový, jeden je jednotkový, ve chvíli, kdy se na to dívá. No. Tak teď otázka, může být kočka živá, nebo může být kočka živá, jen dva na jedno? Tak tykněte si. Jo. Ale kočka nemůže. No, nikdy nepracuju žádný kultur a nikdo ji nepozoroval, tak bude živá, ale tvárně. Jde o to, jestli někdo pozoruje nebo nepozoruje. Kdyby to asi byla částice, tak jo. Ale tím, jak se bojíme na jako makroskopickém měřítku, kde ta kočka prostě musí, že jo, dýchat, musí být srdce a tak podobně. A ale tady jsem to měla vidět, jestli tady byla nebo mrtvá, tam vlastně pozoruje sama sebe, dá se říct, ne? Jo, ona smysl. Přesně tak. Ještě smyslově, že jo, sama taky se to vnímá. No takže... To je šílený, jo. Tak samozřejmě to nemůže jako platit, že jo. Ale tohle z toho totiž nepopisuje kočky na rovnice. Tohle rovnice nikdy kočky popisovat neměla. A je to nástroj Erwina Schrödingera, jak nám ukázat, že kvantová mechanika nemá nic společného s naší logikou. Tahle logika, kterou tady vidíme, to není naše logika, že jo. Nic takového nemůžeme předpokládat, že kočka je živá mrtvá najednou. No, takže tohle to byla ukázka toho, proč prostě kvantová mechanika není logický princip. Proč nesplňuje naší základní jako představu o logice?
přísloví je nelogická. Nelogická není, ale... Já to byl. Já tak má zajímavost, ta kvantová logika. Logika z toho kvantová logika je něco, co nesplňuje standardní základy, kterou známe. Takovou tu pěknou logiku, že na konjunkce jedna dá jedna, jedna konjunkce jedna dá jedna. To jsou takové ty základní věci, co se učí v prváku na střední škole, aspoň myslím. Takže byste asi měli všichni za sebou, to jsou nějaké první týdne. A tahle matematická logika v kvantovce není až tak úplně splněná. Není splněná v tom smyslu, že existuje jiná logika, a to konkrétně, ještě napsat tohle. Tenhle ten experiment, který jsme tady ukazovali, by to mělo vysvětlovat, protože a byla to nakreslená. To byl ještě větší obrázek. Tak, tady jako už těch minut prozatím zakryju, tak tady dostane něco takového. Prvopravdy bude platit. Tady bude takovýhle minulový obrázek. Tak kdyby budou těch minut, tak toto zmizí. A tady se objeví takovýhle obrázek. Takže by se čekalo, že pokud vezmu jeden a druhý, tak se mi ukáže tohle. To je ta klasická matematická logika. To, že se to tady neukáže, ukáže se ten interpretační obrazec, jak se tomu říká, tohle je to, tak přes toho se může definovat logika nová a to, když se říká kvantová. Ale jak přesně funguje, asi tady teď nebudeme rozhodnit. No. Takže to bylo asi tolik k ubohý kočičce. Tak, ještě jsme tady mluvili o těch jádrech atomů, jak už mám času teda. Tak, měli jsme tady teda Thomson Cooling, pak jsme tady měli planetární model, pak jsme tady měli ten speciální bonus planetární model, a pak jsme řekli, že děláme něco nového. Co děláme teď? A já jsem to kvantově mechanický model na tom. No, zase nikoho nepřekvapí, že si vezmu na pomoc tuhletou funkci. Když se počítají atomy v kvantovce, tak se používají, dejme tomu, základní tři konstanty. A těma se indexuje ta funkce phi. Jo, už tady nebudu psát ty závodky. Tyhle tři čísla jsou řešení té Schrödingerovy rovnice. Nebo respektive tahle celá funkce řešení té Schrödingerovy rovnice. A tyhle tři čísla jsou specifické významy. A v chemii se to dělá, že i ve fyzice možná se to zmiňuje na středních školách, pro specifickou volbu těchto těch tří čísel, jdeme tomu třeba jedna, L bude 0, bude 0. Tak tomuhle se říká orbital. Tohle vypisuje místo s největší pravděpodobností výskytu elektronů v atomu. A to už nás tak překvapí, protože tahle funkce jsme si řekli, že popisuje nějakou pravděpodobnost skrz tahle ten obrázek. Když se dá do té absolutní hodnoty na druhou, tak popisuje pravděpodobnost, kde ten atom je. Takže nás tak překvapí, když sem dosadíme konkrétní čísla, tak dostaneme orbital. Místo s největší pravděpodobností. No, ta pravděpodobnost je kolem 95%. No, a teď co ty čísla znamenají, jo? To se říká hlavní kvantové číslo. To asi znáte, to určuje jako energii. Máte? Pardon. To určuje jako energii. Máte elektron. Tohle z toho určuje, to se říká vedlejší kvantový číslo. Obecně to n může nabývat hodnot 1, 2 a tak dál. To se říká vedlejší kvantový číslo, to může nabývat hodnot 0, 1 až minus 1.
M, tomu se říká magnetický kvantový číslo, to znamená hodnot minus L po jedničce až L. No a všechny tyhle ty konfigurace, které tady můžeme mít třeba 1, 0, 0 nebo 1, 1, 1, 2, 1, 1, tak. Tak všechny tyhle ty kombinace nám dávají místa, kde se ty elektrony můžou v tom atomu vyskytovat. No. Jak tohle třeba vysvětlilo fotoefekt, ten fotoelektrický jev, o který jsem tady mluvil. Celá jednoduše, protože tohleto enko jsme si říkali, že vyjadřuje energii toho jednotlivého elektronu. My jsme to tady kreslili, já jsem to tady kreslil takovýma způsobem. Já jsem tady měl ty oběžné dráhy, možná jsem to expresně takhle vysvětlil. Tady ten elektron letí, teďka na něj přiletí foton. A co udělá on? On se skočí sem do té vyšší energetické hladiny a pokračuje tady. Tady se třeba rozhodne, že už se mu tady nelíbí, což udělá dost často, protože jemu se vždycky líbí tam, kde je nižší energie, takže spadne zpátky. Pokračuje dál a tady zase nějaký světlo vyzáří. A to jsem možná zapomněl zmínit, že ten slovný znamená omega, který jsem tady už několikrát kreslil, tak tomu se říká foton. Tomuhle kvantu energie se říká foton. No. Jak si tohle to ještě ale můžeme představit? V řeči tohohle, to už není takhle explicitně jasný, protože tam nejsou žádný dráhy orbity, tam jsou jenom nějaký jako, říká se elektronový mrak, vlastně nějaký ten orbital, kde se ta ten elektron může takhle vyskytovat. Takže ten fotoelektrický jev se vysvětlil už jenom čistě matematicky, takže prostě tyhle ty čísla se začnou zvětšovat, když tam přiletí foton. No a když zase spadnou do nižší energetické hladiny, tak se tohleto číslo zmenší a ten foton se vyzáří. Na nikoho asi nepřekvapí, že se to dá aplikovat. Slovíčko laser, který je hodně používaný, hodně využívaný, znamená zesílení světla pomocí stimulování emise záření, což je light amplification by stimulating radiation a emission radiation. A ten laser v zásadě funguje na tomhle principu. Tady je nějaké zrcadlo. Tady je nějaký polopropustní zrcadlo. Tady je nějaký médium. To je prostě nějaká série tomu. Tak. To bylo povědomější, že to uděláme takhle. Plus minus. No a tady třeba takhle dejme tomu. Kde v tom médiu, takhle na jiný kousek, tak máme třeba výbojku. To nám tam pouští fotony, které nám zvyšují energetické hladiny těch jednotlivých atomů, které jsou tady. Takže ty atomy už spolu nějak nereagují dál a automaticky ty elektrony padají zpátky na ty nižší vrstvy. To znamená, že tady se vypustí elektron. Foton. To se z toho atomu. A ten může cestovat třeba takhle. Tady se odrazí od toho polopropustního zrcadla a zpátky. Jde někam pryč. Takovýhle fotony nás nezajímají. Nás zajímají ty fotony, které se budou takhle odrážet pořád, rovně, v zásadě. A jednou budou mít tak dostatečnou energii, protože oni neustále tady reagují s tou látkou, vyzařují se znova a znova. A přibírají energii, protože tady se na to svítí. Takže vlastně tady ten elektron se excituje. Tady tím vyhodí něco nového, co má energii dvojnásobně. Takže pokud v těch obezích má tenhle ten foton vyšší energii, než kterou je mu tady to zrcadlo schopný bránit. Takže on prostě dělá. No a tohle je tak jako zjednodušeně princip toho, jak funguje laser. A je to jedna z pěkných kvantových aplikací. No, už asi nemám moc času, ale
Tak já už povím jenom pár dalších takových věcí, kde se kvantovka může používat. Vezmeme si třeba elektronika, včera jsme zrovna řešili, kolik atomů má technologie. Asi předpokládám, že každý z vás více počítače, takže nějaký má doma. No tak procesory, které se dneska vyrábějí, tuším tak od Intelu jsou snad nebude než ty Xeony. Takový strašně parádní procesory na superpočítačích dneska už. No, jaké 48 000 procesorů tam ten počítač máte. Každý z nich je 11-jádrový, tam by se dávali hry, že jo. Ta technologie, kterým se to vyrábí dneska, jsou nějakých 25 až 30 nanometrů. Tohle, když vidíte někde napsaný, že to má tuto technologie, jako znamená, že velikost jednoho transistoru, který je v tom procesoru, má takovou velikost. No ale, když jsem říkal, že velikost atomu je 10 na minus 10 metrů, to není nic jiného než 1,1 nanometru. Tak dejme to, že už je těch 30 nanometrů, tak si můžeme spočít, že to je prostě 300 atomů vedle sebe. No ale jsme řekli, že atomy prostě vedle sebe jako nastavené nejsou. Takže tady tohle z toho se dneska pohybuje v rámci nějakých 80 atomů. Což je docela fantastický, ne? Máte součástku elektronickou, která má prostě 80 atomů. No, další věc, která se dneska využívá, je spintronika. Moc jsem to nezmínil vůbec, ale objevila se ještě jedna vlastnost, která taky vedla k zavedení kvantové mechaniky, a to byl Steingerlachův experiment, kdy se přišlo na to, že existuje něco jako spin částice, což se dá představit jako vnitřní moment hybnosti té částice. Takže si to můžete představit, že ta částice, jak ještě obíhá něco, tak ještě rotuje nic. No a tenhle spin se ukazuje, že je zajímavější vlastnost než náboj elektronu. A pokud namísto na náboje elektronu založíme naší technologii na spinu, tak bude daleko lepší. Kdybych to tak nějak jako podložil, tak ještě asi před 10 lety, nebo možná 15, se používala elektronika doby, a to možná bude ještě víc. Prostě vypadaly takhle ty harddisky, byly takovýhle kola. A mělo to třeba nějakých 250 MB, bylo to takhle velký. Dneska znáte všichni takový ty harddisky, co máte takovýhle krabičky. Jo, takhle velký to nějaké a má to třeba 2 terabajty. Tak přesně tohle, skoro se, je cestou od elektroniky ke spintronice. Tohle je využití čistě elektrického nápoje, tohle je využití spinu. Takže veškeré ty flash disky a podobně, vlastně, který znáte, tak už můžete tvrdit, že nejsou elektronické. Potom se kvantovka samozřejmě používá na nějaký ty urychlovače, ověřování experimentální ověřování předpovědí teoretických fyziků. Tyhle si, nevím, některý lidi to třeba nevědí smysl, že zmíní třeba LHC, že jo? Bargeton Collider, to je ten největší urychlovač, aktuálně se nějaký 28 km v CERNu. Já se srádi, hadrony mezi sebou, to jsou částice, které mají ještě vnitřní strukturu, když třeba elektron hadron není, ale to už jo. No, takovou aplikaci bych ještě mohl zmínit. Já myslím, že asi bych skončil už. Vy máte nějaký dotazy ještě k tomu? Nebo už jsem vás úplně znudil? Já možná, já jsem slyšel interpretaci toho dvouštěrbinového experimentu. Takže elektron letí proti dvouštěrbině. Víš, že ho nic nepozoruje, takže se chová jako vlna. Procedí se těmi otvory, normálně se interferuje a řídí se ve svém výkonu. Narazí jako by natáhl na to stínko, elektron pozná, že ho někdo pozoruje a ze stavu plna se překlopí do stavu částice. Vybere si nějaký místo,
který dávám nějakou pravděpodobnost. A tam dělá bod na tom stínítku. A když si prostě vybere místo za stínítkem, tak je to tím objev, nebo před stínítkem, pak je to udržený elektron. Takhle jsem četl interpretaci a takhle jsem si to vyložil. Takže si opravdu ty elektrony, když se pohybí, tak jsou buďto hlavní nebo částice, takže si opravdu poznají, třeba že jednou pozoruje díky nějakým fotonům nebo tebe. Jo. Já jsem tady v stánce toho, co jsem říkal na začátku, to se popisuje, zajímá se na to, co opravdu jako to je. No, my to budeme jenom to zkonstatovat, že to je tak. Nebo se pustíme na to, jak si to vysvětlí. Jo. A to mě připadlo také to docela. Co říkáte, je docela pěkná interpretace a taky už jsem slyšel, jako, asi bych se k ní přikláněl jako nejvíc. Ale zase otázka tady při té interferenci. Ta interference nastává i na těch bodech toho stínitka. A to je čistě vlnová vlastnost. Takže tam je potom trochu problém v tom, když něco definujete přes vlnu, tak se k tomu musíte chovat jako k vlně. A tam potom prostě ty body, takhle, když tady prostě je ten bod, tak tohle je intenzita té vlny, která tam dopadá. Není to jako většinou částice, která se tam bude jako vyrovnout. Ale ta interpretace je hezká, jak jste říkali. Mně se taky může, i kdyby to nebyla tak. Dobře, tak jestli už teda nejsou otázky, tak dobře, tak mám fizu. No, jestli byste mohl ukázat třeba, proč ten interferenční obraz vypadá tak, jak vypadá. Je to asi nemusí být jasné úplně na první pohled. Ale to jasné. To vypadne, když se necháte třeba na fizu. A měl bys to už znát? No, tak to není pro mě. Já asi uvedu příklad. Budu říkat trochu ze světla spíš, kterým to bude trochu jasnější než tady ty interpretace. Když máme elektrickou intenzitu, tak to je charakteristika i světla. Intenzita, kterou my vnímáme, je to uměrná výkonu, kterou ta vlna nese, je uměrná ničemu mole. Pokud já se vezmu, že Ečko složím ze dvou částí, což zatím uděláme čistě matematicky, až to ukážu na tom obrázku, tak to musí tam na druhou, že? No, tady teda považuji, že to bude kladný, na těch tady měl absolutní hodnotu. Co dostanu? E1 na druhou, plus E1 na druhou, jako na překlapí. A navíc tak dostanu plus 2 E1 E2. Tomuhle se říká ten interferenční člen. A ve skutečnosti v těch fyzikálních teoriích jsou tady ještě nějaké matematické úpravy, ale... Tady když máme tyto štěpiny, tak... Tohle je pro mě jeden zdroj, toho Ečka. Tady odsadně půjde E1 a tady od mě půjde E2. No a přesně to místo tady je místo, kde se mě setkává E1, E2 v nějaký vzdálenosti. To, co jsem spočetl tady, je jakoby pro nějakou konstantní hodnotu E1, E2. Tady se to E1, E2 mění od zhora dolů. Protože ta intenzita jakýmsi způsobem klesá se vzdáleností. To znamená, že když budu tady, tak mám relativně krátkou vzdálenost, ale když budu tady, ta vzdálenost už je dlouhá od téhle čtyřky. Takže tím se stane to, že mě to interferuje tady, v tom bodě, podle téhle toho vzorce, tak mám v zásadě nejkratší spojnici těch dvou bodů, takže tady mám největší intenzitu.
Takže tohle sedí. No. Tenhle ten člen dokonce zajišťuje, že pokud tady mám na začátku E1, a tady mám E2, a tady mám taky E1, ideálně. Takže budu mít dvě stejné intenzity. A tady budu mít nějakou vzdálenost D. Takže tohle taky vzdálenost D. No tak tohle by mělo být E1 omeno D. Jo, to čtyřikrát. Jo, ta čtyřka by se tam nečekala, čekala by se tam dvojka. Ale, jo, tady mám E1 na druhou plus E2 na druhou. Jo. Pardon. Takže tady mám dvě E1 na druhou. A tady mě to dává ještě plus dvě E1 na druhou, takže dostanu tady tu čtyřku. To je ten rozdíl vlastně oproti těm částicím. Ty částice, když tam dopadají, tak na čem tady nemají. Takže v tomhle tkví ta interference. A ten člen samozřejmě tady už má rodej nějakou, že jo. Dá se říct, že tohle je matematický náhled a tohle je fyzikální náhled. To tak, je to srozumitelný. Jo, většina kývá, že jo, nikdo že ne. Půjde. Nehraje tam třeba nějakou roli nějaká třeba periodická změna jakože těch intenzit? A děláte jako de Broglieho vlny, nebo něco takového? De Broglieho vlny? No. Ečku. No. No. Zkusím. Tak jo, tak. A nebo tak můžeš to zkusit to, já tak nevím, na co narážíš. No ne, že jo, protože kromě toho je vůbec jako popsal, který tam samozřejmě hraje roli a kvůli kterému to potom jakoby do těch prostě boků vymizí. Tam ještě vlastně hraje roli to, že třeba když to zjednodušíme to světlo, tam je to jednodušší, tak ta světelná vlna funguje tak, že já uvažujeme, že máme jako stejně polarizované ve fázi světlo a ta vlna funguje tak, že mám nějaký prostě významný směr, který mě prostě trčí to Ečko a ta elektrodynamická prostě povaha toho světa prostě zapříčinuje to, že jak se ta vlna šíří, tak vlastně v jednom bodě se nám nebo nejenom v jednom bodě, v každém bodě se nám vlastně periodicky, harmonicky vlastně střídá podle nějakého amplitudy krát sinus omega t plus kx. Nicméně, jakože, co je to zajímavé, je to, že vlastně když máme dva zdroje a vlastně dopadá nám vlastně z těch dvou zdrojů to záření na jeden bod, tak právě z rozdílu těch, jsem říkal, optická dráha, kdy tam nebylo prostě DD, ale bylo by tam něco jiného, tak právě platí to, že to každé světlo má nějakou svou charakteristickou vlnovou délku. A vlastně když, no možná... Já budu předpokládat, že to světlo má tady v tomhle a v tomhle bodě vlastně stejnou fázi, takže tady bude podle nějaké prostě E sinus omega t a tady bude nějaké jiné E sinus omega t. Přijemný, zvrhu za ti prednáška. A vlastně já říkám, jako nestrce je to, že když tady budu prostě o nějaké lambda prostě bokem, kde lambda je nějaké to, jak se tam psalo, že prostě energie je to H omega, tak to omega to vychází něco, jak to vychází C, lameno B, F, něco takového. To je prostě jedno, je to prostě snad. Se nepokazím tak. Málo to nějaké dvě pí tam budou, ale to není zajímavé. Ale vlastně zajímavé je to, že když nám budu o vlastně polovinu vlnové délky bokem, tak tady už to bude S plus omega t plus nějaké b, což je nějaký fázový posun. A vlastně ten je, proč jsou tady tyhle kroužky, jakoby tomu, no, tak si to už dělat nějaké experimenty, tak potom bude tady prostě nějaké periodické střídání prostě světla, a nebudou to nějaké kroužky, tak jsou určité interferenční kroužky. A vlastně to je důsledkem toho, že tady uprostřed máme vlastně tu dráhu stejnou, to znamená, že ten rozdíl tady bude nějaký sinus omega t plus phi 1, tady bude z toho druhého zdroje bude zase něco podobného. No ty Ečka tady nebudou konstantní, to se záleží na tom, jak už říkal Jimmy, ale
to není důležité, ty budou nějaké stejné v jedna. A vlastně důležité je to, že v každém momentě budou vlastně tady ty složky vlastně toho intenzity budou mít stejnou velikost, jako co se týče stejnou fázi a co se týče hlavně znamenka budou stejné a se budou sčítat. Ale když tady nějaký bod, kde vlastně tady to bude vzdálenost D1 a tady nějaké D1 plus lambda půl, tak se stane to, že tady bude prostě nějaké fázi a tady bude nějaké opačné fázi. Což víme všichni prostě ze střední, že to je nějaký minus sinus, že jo, plus pi. Všichni ta sinusovka, tak ona vypadá nějak takhle, a když budu prostě o půl fáze bokem, tak bude vypadat takhle. A vlastně v každém momentě se mi tady vlastně bude sčítat vlastně kladná a záporná složka, proto tady bude nějaké interferenční minimum. A právě ten důvod točí, proč to tady vlastně, jakoby, to musí říká konstruktivní a destruktivní interference. A to je vlastně důvod, proč tady vlastně sčítá to světlo a tma. Protože se tady v závislosti na té poloze prostě mění ten rozměr optických graf. A právě jako to, co bylo celkově zarážící na tom experimentu s tím elektronem, že vlastně, když tam pustíte světlo a máte nějaké stínko, a že vlastně tam vidíte, že to prostě tady hromadu bodů, tady pak skoro nic, tady méně, že to má nějaký takovýhle průběh, tak to jako není až tak překvapivé, jak jsme si ukázali. Co je právě překvapivé, je to, že já když tam vlastně budu ty částice pouštět po jednom, to vlastně pustím jednu částici, která se dá má kovat nějak de Broglieovsky, nebo se bude mít nějakou svoji vlnu, ale že jako logika, jakože ta pozemská, jak se tady říkalo, tak to říká to, že ona prostě někam proletí a pak se někam dopadne, že očekává, abych měl nějaké tady ty dva pítě, už tady byly nakreslené. Ale že vlastně to překvapující je to, že když tady tu částici neměříme a necháme tam jednu jedinou částici vlastně projít, takže ona se zachová jako vlna a zinterferuje sama za sebou, jo. Takže to je prostě, chci říct, že prostě představa nějaké kuličky prostě jako elektron prostě nefunguje, protože kulička jako asi neinteraguje nějak sama za sebou, že by se nějak složily vlny a nějaká destruktivní interference, že jo, to jako nefunguje. To je právě to, co si myslím, že chtěl mi ukázat tím, že vlastně ta kvantová fyzika se prostě do naší logiku vůbec jako neřídí, že. Si my tam hážeme něco jako kuličky a prostě ono, jo, jsem ještě nedorykl vlastně, co jsem chtěl říct na začátku, že jo, to doufám, to myslím. Čemu vlastně říkám, že ta kulička se interferovala sama za sebou, ale jakože, co, čemu to experimentálně jako odpovídá. Jsem chtěl říct jenom, že to, že já tam budu prostě po jednom pouštět ty elektrony, pustím jeden, druhý a tak to dělám milionkrát, takže se potom, když jsem dělal na stíničko, takže tady prostě v těch interferenčních minimech, jakoby, že tam jakoby žádný ten elektron jako nedopadl, že jo, nebo téměř žádný, to bych super přesně, ale jakože téměř žádný nedopadl, což je právě jakože ta interferenční vlastnost, ale když si uvědomím, že jsem ty elektrony házal po jedno, tak prostě to je to zajímavé, že jo, když já tam pustím jeden elektron a jako mně nepřijde, že nějaký důvod, proč by se neměl dopadnout prostě, než jakože spíš dopadnout sem, ale on se tak chová, když ho tady neměříme, tak to jsem teď.